Dobrý den, vítám vás u regionálních zpráv. I dnes pro vás máme připravené informace z politiky, dopravy i kultury. A co vás čeká? Pražští zastupitelé neprojednali osud Libeňského mostu ani na květnovém jednání. Středočeský kraj a České vysoké učení technické se staly partnery. Akce Týden pro rodinu ovládla město Hodonín. A v Uherském Hradišti se konal čtvrtý ročník kabelkového veletrhu. Na čtvrtečním jednání pražského zastupitelstva politici neprojednali další osud Libeňského mostu. To kritizovala opozice. Podle náměstka primátorky pro dopravu Petra Dolínka je ale na stole nový posudek. Osud Libeňského mostu zůstává nejistý. Pražští politici o jeho budoucnosti totiž nejednali ani na květnovém jednání zastupitelstva. A to i přesto, že to původně bylo v plánu. Se objevila poměrně zásadní informace a to bylo usnesení České komory autorizovaných inženýrů a techniků, kteří jednoznačně potvrdili nutnost zbourání mostu a výstavby nového, což je poměrně odborné důležité stanovisko. Vedle toho se však také objevila stanoviska historiků a architektů. Tak jsem s tímto seznámil radu města a rada města Prahy teda se shodla na tom, že je dobré dát minimálně měsíc ten prostor pro to, aby konečně začala ta odborná diskuze. Takové rozhodnutí hlasitě kritizovala opozice. Ten problém se může vyřešit jenom tím, že se projedná, nastavejí se nějaké úkoly a jinak tady nastane situace, že ten Libeňský most sám o sobě spadne. Je to jenom výmluva této rady. Před měsícem se tady vlastně na Libeňském mostu zhádali, nebyli schopni schválený program. Dneska TOP 09, a my ten bod budeme podporovat, navrhovala 19.45, já jsem přesvědčen o tom, že tato koalice, která má jako dozorčí rady, ani si neho nezajímá, tak ten bod nepodpoří. Zařazení bodu o Libeňském mostu nakonec koalice nepodpořila. Problém celé věci je, že ráno nikdo netušil, že ten bod by měl mít zařazen a proto jsme nemohli aktivizovat občany, aby na ten bod dorazili. A druhým faktem je, že v mezidobí došlo k rozhodnutí rady, že bude zkoumáno řešení provizorního spojení mezi Holešovicemi a Libní. Jestli se Libeňský most opraví nebo zbourá, tak stále není jasné. A možná ještě dlouho nebude. Ministr kultury Ilja Šmíd prý zvažuje zahájit přezkumné řízení verdiktu ministerstva, které most odmítlo označit památkou. My jsme přes dva roky čekali na stanovisko ministerstva. A bylo by pro mě velmi prapodivné, trochu bych si říct, že spolitizované, kdyby najednou ministerstvo po dvouletém procesu a vydání nějakého názoru zase svůj názor měnilo. Ministr kultury také vyzval hlavní město, aby reagovalo na připomínky Národního památkového ústavu a dalších institucí proti bourání mostu. Středočeský kraj a České vysoké učení technické se staly partnery. Jejich nejvyšší představitelé podepsali memorandum, které jasně definuje témata vzájemné spolupráce. Výzkumná, poradenská i odborně analytická činnost v oblasti dopravy, staveb, architektury či informačních strategií nebo tzv. Smart projektů. To jsou hlavní okruhy budoucí spolupráce Středočeského kraje s ČVUT, prestižní českou univerzitou s vysokou odbornou a vědeckou kapacitou v mnoha technických oborech. Myslím si, že to je jedna z úloh univerzity, aby se starali, aby pomáhali tím, co umí, co dokáží a svými znalostmi a lidskými schopnostmi k rozvoji společnosti, regionu, případně města, ve kterém jsou. Takže doufám, že k tomu také přispějeme. Já očekávám nová řešení, protože vy víte, že nás velmi trápí doprava, integrovaná doprava, propojování Prahy se Středočeským krajem a zrovna velký problém vypadá, že bude telematika, to znamená všechny ty chytré zastávky a komunikátory v autobusech. Tak jak jsme s paní hejtmankou a s kolegy, s kterými jsme to řešili, identifikovali ty základní oblasti v oblasti dopravy, bezpečnosti, datových sítí, prostě všeho, co by mohlo zlepšit život v kraji, tak bychom velice rádi přispěli. Ze spolupráce kraje s významnou univerzitou by mohly také těžit malé obce, na které jsou střední Čechy nejbohatší ze všech krajů. Já bych si moc přála, aby Středočeský kraj byl krajem smart villages, to znamená chytrých obcí, odkud budou moci zaměstnanci pracovat z domova a popřípadě podnikat z domova a nemuseli dojíždět za prací do Prahy. To pro nás má velký význam, protože samozřejmě je snazší, když máte centrum přirozené, odtamtud ty sítě rozazovat, my to musíme dělat trošku jinak, protože máme uprostřed Prahu. Užitek by vzájemná spolupráce ale měla přinést také samotné univerzitě, a to hlavně díky možnosti konfrontovat výsledky vědecké činnosti s reálným prostředím.
Napadlo vás někdy, jestli byste obstáli jako vojáci v armádě? Děti v Litoměřicích si to mohli vyzkoušet na vlastní kůži, a to za dohledu profesionálů z armády České republiky. Ti si pro děti v areálu zdejší základní školy připravili test fyzické zdatnosti. Přibližně 200 dětí a dospělých dorazilo ve čtvrtek 10. května do areálu Litoměřické základní školy u stadionu, aby otestovali svou fyzickou kondici prostřednictvím Army testu, sportovního projektu, díky kterému se můžete přesvědčit, zda by vaše fyzické schopnosti uspěly v armádě České republiky. Army test je taková sportovní aktivita pro děti, ale i pro dospělí, která vychází z přezkoušení pro vojáky a vojákyně z povolání. Protože to vychází z testu, který mají prostě v rámci armády vojákyně i vojáci, tak ty disciplíny byly modifikované pro děti, takže všichni mají nějakou hrazdu, a zatímco prostě chlapi v armádě musí dělat zhyby, tak děti dělají výdrž ve zhybu, ale ty nejmenší úplně jenom výdrž ve visu. Všichni dělají lehsedy, kluci potom dělají kliky, když jsou děti malí, běhají 4x10 metrů. Všichni potom na závěr mají běh na 6 minut a od 15 potom běh na 12 minut. Celkem Army test zahrnuje 5 disciplín, jejichž úspěšnost se hodnotí jako ve škole, přičemž nejhorší známka, kterou můžete dostat, je 3. Ovšem vysloužit si jedničku rozhodně není jednoduché. Tady na tom stanovišti, tohle je druhý stanoviště a dělají se tady lehsedy. A máme tady na lehsedy na jedničku, tahle ta kategorie 29 za minutu, kluci a holky taky 29. Zatím skoro samý jedničky a pár dvojek, trojek. Už jsme udělali vis a dělali jsme už lehsedy. Udělal jsem 25, jsem za to rád. No, mám za sebou výdrž ve zhybu a lehsedy a teďka jsem udělal ty kliky. Zatím dobrý. Army test se v Litoměřicích konal pod záštitou a z iniciativy místostarosty Karla Krejzy. Přinesl jsem to, protože jako léta podporuji pohyb u dětí, u mládeže, ale konec konců i u dospělých. To považuji za důležitou věc. No a proč jsem to sem přinesl, tak asi víte, že, nebo nevíte, ale to je jedno, jsem členem obraného výboru při parlamentu České republiky a ta branná problematika dnes začíná být důležitější a důležitější vzhledem k zhoršující se bezpečnostní situaci ve světě. A vlastně tam jsem se seznámil s lidmi, kteří Army test chtějí provádět po celé republice, tak jsem jim nabídl naše zázemí a oni to přijali a pomohli jsme jim s organizací. Myslím, že to je zajímavá věc, nejenom teda pro děti ze škol, ale pro dobrovolníky konec konců. Army test, který organizuje Asociace pro podporu sportovní zálohy, se nyní přesune do Olomouce. Pokud vše dobře dopadne, na přes rok se do Litoměřic opět vrátí. V Hodoníně se koná řada akcí v rámci Týdne pro rodinu. Jednou z prvních bylo mezigenerační setkání v Senior Pointu. A velké popularitě se letos těšily také závody kočárků. Studentky a učitelky integrované střední školy z Hodonína přišly mezi seniory do městské knihovny, kde se konají pravidelná setkání důchodců organizovaná Senior Pointem. Mladší účastníci setkání se tentokrát snažili něco naučit ty starší. My jsme tady ve zdejším Senior Pointu ukázali základy společenského chování, základy zásady používání příboru, talířů, sklenic a skončili jsme asi pro ně nejzábavnější činnosti skládání ubrousku. Setkání bylo jednou z iniciativ, které se konají v rámci Týdne pro rodinu. Navazovalo přitom na obdobnou a úspěšnou akci z minulého roku. My se tady setkáváme dvakrát do měsíce a tento týden vlastně probíhá takzvaný Týden pro rodinu a mezigenerační setkávání, což praktikujeme taky jednou ročně, se takhle setkáváme s jinou generací. Velmi atraktivní součástí Týdne pro rodinu byl závod z kočárky. V Hodoníně se konal poprvé a jeho organizace se ujalo Centrum pro rodinu. My to organizujeme poprvé, ale v rámci republiky už je to 7. ročník. A je to organizované se skupiním, který se říká Strollering.cz. A my jsme se k tomu přidali, protože vlastně hledali organizátora pro naše město, tak jsme si říkali, že spojení Centra pro rodinu a závodu kočárků, to se nabízí samo, takže jsme se toho chopili.
Trať na přibližně 100 kroků vyrostla na Masarykově náměstí a do bojů se pustilo 10 maminek, 6 tatínků, po nich rodiny, tedy aspoň dvojice, které závodily společně, a taky děti na odrážedlech. Běžet se ovšem nesmělo. Není to běh, myslím, že pro bezpečí dětí je to lepší varianta. Je to závod ve sportovní chůzi, nesmí se běžet, takže to máme dokonce i arbitra nejlepšího v Hodoníně, trenéra chůze, pana Galamboše. Týden pro rodinu vyhlašuje Národní centrum pro rodinu a letos se v celé České republice koná od 12. do 20. května. V Hodoníně se ale protáhl prakticky na celý měsíc. Začal už 3. května a ještě 30. se v jeho rámci uskuteční v městské knihovně beseda o první pomoci při úrazech v domácím prostředí, které mohou postihnout děti, rodiče i prarodiče. Vsetín pokračuje s opravami městských bytů pro seniory. Řemeslníci teď začnou pracovat na bytových jednotkách v ulici Pod Žamboškou. Sociální bydlení město poskytuje občanům, kteří se ocitli ve finanční nouzi. Město Vsetín pokračuje v postupné rekonstrukci městských bytů pro seniory. V domech 1579 a 1580 Pod Žamboškou jsou aktuálně připraveny na práce řemeslníků dva z nich. Jejich rekonstrukce navazuje na opravy společných prostor, zateplení a výměny oken v obou domech v roce 2014. Dlouho jsme váhali nad tím, jak potom jít do těch bytů, protože samozřejmě jsou tu nájemci. Takže jsme se dohodli na strategii takové, že když se ten byt uvolní, tak se opraví a potom se dá novému nájemci, samozřejmě teda za jiných podmínek, co se týče výšky nájemného, ale zase za jiných standardů bydlení. S opravami se začne nejdříve v domě číslo 1580. Při rekonstrukci se provede demontáž stávajícího jádra, demontáž kuchyňské linky, toalety a bude včetně podlah, protože jsou tady vlisové, ty se budou demontovat a provede se nová montáž vyzdění příček. Opravy počítají i s výměnou dlažby, lina a obkladů. Nové budou i omítky a výmalby bytu. Práce byly vysoutěženy za 500 000 korun bez DPH. Nově zrekonstruované byty budou pronajaty v režimu zvláštního určení. V podstatě je to pozůstatek domova s pečovatelskou službou, to znamená, že tady tyto byty jsou přednostně přidělovány seniorům a lidem, kteří mají invalidní důchod. Další úprava režimu spočívá v tom, že nájem se nedědí. Navíc v případě domů 1579 a 1580 budou opravené byty přednostně nabízeny stávajícím nájemníkům v domě. Práce řemeslníků by zde měly odstartovat na začátku června. V Lančkrouně se mohou místní obyvatelé těšit na nový kulturní dům. Ten vzniká od července minulého roku a v jeho okolí by měl vzniknout park. Zastupitelé města o tom rozhodli na svém posledním jednání. Na stavbě kulturního domu panuje čilý ruch. Na vile děláme omítku fasády a dokončují se vnitřní omítky. Nejinak je tomu i na přístavbě. Provádějí se vnitřní omítky a všechny rozvody instalací. To znamená vzduchotechnika, zdravotechnika, divadelní technika a rozvody elektriky. Pracuje se také na střeše. Hotovo sice je jako železobetonové konstrukce a teď se provádí samotná konstrukce střechy. Dále se pracuje na zpevnění ploch kolem kulturního domu. Začalo se na budoucím parkovišti za budovou, kde se provádí sanace pláně. Co se týče budoucího parku, ten je zatím ve formě studie. Inženýr Zdeněk Sendler intenzivně pracuje na další fázi, což je projektová dokumentace. Chtěli bychom na tenhle prostor získat dotaci z operačního programu životního prostředí. Je tam velká šance. Jedná se o plochu spojující prostor před kulturním domem s volným prostranstvím vedoucím k železniční trati a novým parkovištěm za domem. Prostoru má vévodit altán, ke kterému vede žulový chodník. Hranici parku lemuje mlatová cesta. Mimo množství zeleně je počítáno i s venkovním grilem, lavičkami a herními prvky pro děti. I když to nevypadá, práce by měly začít do několika měsíců. Měly by být zahájeny ještě před dokončením stavby kulturního domu, tak aby se ty hrubé terénní práce udělaly v letošním roce a v příštím roce by se dělaly práce osazovací a výsadba nových stromů a květinová výsadba. Bezbariérový prostor nového parku má sloužit také pro pořádání svadeb nebo firemních večírků, které se budou v kulturním domě konat.
Kabelky všech barev i velikostí z různých koutů Slovácka. Takový výběr měli návštěvníci 4. ročníku kabelkového veletrhu, který se uskutečnil ve foaje Slováckého divadla v Uherském Hradišti. Předsálí Slováckého divadla se proměnilo v pondělí odpoledne v raj pro všechny dámy. Právě tam se totiž už po čtvrté uskutečnil kabelkový veletrh, který letos nabídl přes 1000 kabelek, kufříků nebo baťůšků. Ceny jsou symbolické, některé jsou i značkové, ale ceny jsme dávali symbolické, aby si to lidi koupili, aby jsme se snažili mít ten výtěžek co největší. V nabídce byly i netradiční kabelky, některé ručně vyrobené a jedna byla dokonce ozdobená mušlemi. Nechyběly ale také retrokousky staré více než 60 let. Téměř 40 kabelek darovali i žáci z Hradišťské střední školy průmyslové, hotelové a zdravotnické. Kabelky přinesli všichni, kdo nám chtěli darovat kabelky. Udělali jsme takzvané sběrná místa, které byly různě po Uherském Hradišti, ve Starém Městě, v Hodoníně, v Kunovicích. Snažili jsme se rozhlásit, aby tam lidi nosili kabelky na ty sběrná místa, a tak se nám podařilo všechny ty kabelky sezbírat. Protože jsem si přečetla v modním časopise, že tento rok jdou kabelky v barvě smaragdové, pudrové a fuchsiové, tak jdu ulovit nějaký takový podobný kousek. Jsou tu velmi příjemné slečny prodavačky a hodně se mě to tady líbí. Návštěvníci se v letošním roce mohli těšit na jednu novinku. Kdo nakoupil kabelky nad 500 korun, obdržel jako malou pozornost balíček s vitaminovými doplňky. Výtěžek z dobročinné akce zajistí renovaci bytů chráněného bydlení. Neprodané kabelky nepřišly vniveč, poputují totiž do dalších poboček, kde organizují podobné veletrhy. A to už je z dnešních regionálních zpráv všechno. Budu se na vás těšit zase někdy příště. Na viděnou.